Pojďte si se mnou smundovat nový dětský stolek z e Vingo. Máte tady ty všechny součástky a návod. Vše potřebné máte v balíčku. Už jenom šikovného muže, anebo to taky zvládnete sami. Stolek můžete koupit v několika variantách. Já jsem ale vybrala tuto bílo a přírodní nohy, které se nám krásně hodí do interiéru. Stolek je velmi praktický, se dvěma schovanými uloženými přihrádkami. Vejdou se zde třeba pastelky, omalovánky, a další dětské poklady. Stoleček je určený pro děti v rozmezí od 1,5 roku až po předškoláky. Užijou ho ale i menší školáci. Deska stolu se zvedá mechanickým zdvihem s regulací tlaku, takže to zvládnou i naši nejmenší. Deska je vyrobena z laminové nábytkové desky, díky čemuž se velmi snadno udržuje v čistotě. Stačí ji otřít jen vlhkým hadrem. Deska ani nohy nemají žádné ostré hrany, Stolek je zkrátka stvořený pro vaše nejmenší. Dětský stolek koupíte na www.vingo.cz.